Podařilo se to. Ukazuje se, že tlak občanů je mnohdy silnější než představy vládních papalášů. O čem mluvím? V loni jsem v jednom z vysílaných dílů bez obalu, konkrétně v čísle 45, mluvila o tomto. Ani tohle nestačí. Nejenže chce lidi dostat na mizinu, ale zdá se, že chce i to, aby to všichni věděli. Jak jinak si vysvětlit, že sněmovnou bez jakékoliv diskuze prošla kontroverzní změna, kvůli které dojde k prolomení bankovního tajemství, aby úřady práce získaly pravomoc nahlížet na bankovní údaje lidí, ale i jejich rodinných příslušníků? Ano. Jak mluví titulky, v době, kdy byl zákon v legislativním procesu, tak skutečně takovou možnost měli mít úředníci u žadatelů o dávky. Budu citovat návrh, který teď vidíte na obrazovce. Peněžní ústavy jsou povinni sdělit orgánu pomoci v motné nouzi na jeho písemnou žádost údaje o číslech účtu žadatele o dávku, příjemce dávky i společně posuzovaných osob, jakož i o jejich stavu, a změna. Přímo Úřad pro ochranu osobních údajů prostřednictvím svého mluvčího označil návrh za průlom do bankovního tajemství a dočením základního práva na ochranu soukromí. Tento návrh byl zároveň selháním i opozičních stran, protože byl přijat hlasy všech stran zastoupených v poslanecké sněmovně. Žádná zásadní kritická diskuze k němu neproběhla. Skutečná diskuze přišla až následně po medializaci novely a její kritice z řad odborníků i veřejnosti a institucí zaměřujících se na ochranu osobních údajů. Pak teprv lidovecký ministr Jurečka, který tajil 14 dnů, jak to bylo s jeho večírkem za 100 tisíce, hodil zpátečku. A mimo jiné posunul i původně zamýšlenou účinnost až na 1. červenec 2024. Úředníci budou sice moc nahlédnout na účet, ale jen s vaším souhlasem. Tohle byl jeden z příkladů, kde jsme se spojili a zákon, který měl projít v úplné tichosti, podrobili veřejné kritice. Já vám za to moc děkuji, že sledujete mé vysílání bez obalu a posíláte mi různé podněty. Jak vidno, i tímto můžeme posouvat věci a měnit svět k lepšímu. Díky za vás, díky za to.